Je to Vancouver mladší, kdo jste byli na Dubnu, tak to víc od mladší Stenky. Deňa mladý, Fabiši, mají zapřežené hřebce a to se a Purpose. Jsou to dvouletí tmavohnědí kousáci. Zdenek jede už pátým rokem po každé z jinou párou koní. Zdenek uhera starší, Fabiš. Je to předseda spolku.